Základní údaje. K vyplnění základních údajů v naší prezentaci na registru překladatelských firem je nutné se samozřejmě přihlásit, což učiníme opět vpravo nahoře kliknutím na tlačítko Přihláseně. Zde vyplníme přihlašovací údaje. A přihlásíme se. Po přihlášení se ocitneme na stránce, se které jsme přicházeli, a pokud se chceme dostat na úpravu, na administraci svého účtu, klikneme opět vpravo nahoře na tlačítko Můj účet. Teďka se ocitneme v administrační části naší prezentace, kde vyplníme v první fázi základní údaje naší prezentace. Tady toto vyplnění těchto základních údajů je nutné, jelikož pokud je nebudeme mít vyplněné, tak naše prezentace bude v podstatě mrtvá, nikdo nás nebude moct najít podle žádných kritérií vyhledávání, takže náš zápis v registru překladatelských firem bude vlastně zbytečný. Takže začneme doplňovat kontaktní údaje. Začneme tak, že v levém menu klikneme v první části na položku Kontakt. Zde vidíme jako první věc, kterou můžeme vybrat, je vaše foto. Můžeme, pokud jsme soukromý překladatel, tak si tam můžeme nahrát svoji podobiznu. Vypadá to určitě dobře, když klient přijde na prezentaci a vidí tam, jak člověk, s kterým bude případně jednat nebo koho bude oslovovat, vypadá. A pokud jsme překladatelská agentura, tak tam můžeme tam dát třeba nějaké logo firmy anebo taky fotografii, je to jedno. V mém případě já jsem se tady zaregistroval jako soukromý překladatel, takže si tady vyberu moji podobiznu z počítače, najdu si, tady ji mám uloženou jako já, takže si ji vyberu, už mi tady naskočila a je to. Doplním další položky, které v prezentaci ještě nemám. Vidíme tady položku www, takže si tady doplníme svoje webové stránky. Další položka, která tady není, je tady telefon 1. Pokud máme telefon 2, tak vpravo můžeme kliknout na přidat další a přidat další telefony na naši firmu. V mém případě stačí tady uvést jeden, takže nebudu tady to rozklikávat. Další položka je položka Skype, kterou si taky vyplním. A další položky už mám předvyplněné, tady to předvyplnění to vzniklo tím, jak jsem se registroval na začátku, takže se to tady přeneslo, skopírovalo do toho. A teď nejdůležitější věc, když jsem udělal jakékoliv změny v naší prezentaci, vždycky, když chci, aby tam zůstaly, tak musím samozřejmě zmáčknout tlačítko uložit. Takže tak činím, dávám uložit. A vidíte, že mi tady vyskočila zelená hláška, kontaktné informace byly úspěšně upravené. A můžeme tady vidět i moji podobiznu, kterou jsem si tady nahrál. Takže toto je první krok. Další krokem, který je ještě opět velice důležitý, je další položka v menu hned pod položkou Kontakt, což jmenuje se osobné údaje, na kterou si klikám. A tady si můžu zvolit logo společnosti nebo logo překladatele. V mém případě jsem si ho taky už připravil v počítači, takže si ho vyberu. Tady z počítače nahraju si mám tady logo, obrázek loga. Dávám vybrat a už mi tady naskočilo, že jsem si tady nahrál logo. Další položkou pod tady tím logem je zvolit rodný jazyk, což je taky docela důležité, takže v mém případě je to čeština, ve většině případů budete volit asi slovenčinu. Takže já volím češtinu
A zase udělal jsem změnu, chci, aby mi tam ta změna zůstala, takže dávám tlačítko uložit. Vidíte, co se stalo, naskočila mi tady hláška osobné informace byly úspěšně upravené, což je v pořádku. A teďka se mi už tady zobrazilo i logo, které jsem si nahrál. Tady to je logo mojí společnosti a jazyk čeština zůstává taky. Toto je další věc, kterou na začátku uděláme, a třetí věc, kterou jako základ, úplné minimum vyplňování, je vyplnit položku jazyky a odbornosti, která je zase v levém menu v moje služby, jsou hned pod tím jazyky a odbornosti, které si rozkliknu. A tady vidíte, že naskočí jakési menu, kde je potřeba si vybrat jazyky, které překládám. Jo, nebo překládáme, pokud jsme agentura. Takže v mém případě si tady vybírám jazyk, dám si polštinu, češtinu, dělám ji obousměrně, takže si zaškrtnu obousměrně, takže mě budou moci uživatelé najít jak ve směru polština a čeština, tak ve směru čeština a polština. Další jazyky, přidávám další, zvolím si ještě kombinaci angličtina, čeština, zase pokud dělám obousměrně, můžu dát další a takhle můžu pokračovat. V mém případě si ještě zvolím kombinaci polština, angličtina a nechám je to tak, dělám překlady pouze z polštiny do angličtiny a tímto moje jazykové kombinace končí. Pod tímto menu máme ponukané služby, takže tady si vyberu z položek preklady, súdne preklady, tlumočenie, súdne tlumočenie, jazyky konzultace, jazykové korektury. Zaškrtnu služby, které děláme. Tady toto zaškrtnutí bude fungovat tak, že pokud klient bude hledat konkrétní službu, tak nás najde. Pokud to tady nezaškrtnu, tak nebudeme k nalezení. V mém případě já dělám překlady, súdne preklady, tlumočenie, súdne tlumočenie a korektury. Takže skoro všechno jsem si zaškrtnul, záleží na každém, co dělá, ať si zaškrtne. A níže máme zase ponukané obory. Je tady ekonomika, tu dělám, takže zaškrtávám, humanitní vědy taky dělám, informační technologie, medicínu nedělám, takže nechám tak, průmyslné odvětví, služby taky dělám, šport, zbraně taky, no vlastně skoro všecko dělám, no záleží na každém, co překládá, čemu se věnuje. Já jsem si vyplnil tady to a teďka, když to mám hotové, vyplnění jazyků a odbornosti, nesmím zapomenout na velice důležité uložit. Pokud neuložím, věci nebudou uloženy a tím pádem práce vyšla vniveč. Takže mačkám uložit a všecko bylo uložené. Teď ještě jedna věc, pokud teďka jsme udělali tyto 3 kroky, pokud chceme vidět, co jsme vlastně změnili, tak můžu nahoře v horním menu máčknout na položku ukázat živou prezentaci. Já si ji dám otevřít jako nový list a podívat se vlastně, jak naše prezentace vypadá. Zatím je to takové skromné, vidíte, tady takhle vypadá zatím naše prezentace. Tady máme svou podobiznu, tady je zase naše logo, zobrazují se nám tady jazyky, odbornosti, kontakt, ceník a titulní strana. Upravili jsme zatím pouze jazyky a odbornosti a nějaké údaje v kontaktu. V kontakty se nám zobrazují tady vlevo, vidíte, že nám tady naskočily webové stránky, mail, máme to tady docela už podrobné, takže myslím si, že pro zákazníka nebude problém nás kontaktovat. A jazyky a odbornosti si taky můžu rozkliknout v levém menu a podíváme se, co nám to tady vypsalo nám to tady ty kombinace, které jsme si zvolili, i rodný jazyk nám vypsalo, potom kombinace, které překládáme a služby, které nabízíme, že překlady, súdné překlady nebo obory. Takže tady tolik k vyplňování základních údajů.